dámy a pánové. Vítáme vás na naší benefiční akademii Sekundy 2022. Speciálně vítáme naši paní ředitelku Pavlu Liben, Andreu Vyškovou. A panu předsedu společnosti PORC, pana Martina Ravana. Dále také samozřejmě členy studijní rady studijního fondu Pavla Hlavinky, paní Stanislavu Hlavinkovou, paní Vašánkovou a pana Milana Krujelu. Protože je fondu Pavla Hlavinky 10 let a PORC 25 let, máme příležitost poděkovat všem přispěvatelům za dosavadní snahu a podporu přístupnění školy všem studentům. A dovolte mi, abych pozval pana Fialu sem k nám na pódium. Problémů a hrozilo, že student nestuduje.
Studijní fond zajistil to, že tento problém studentů odpadl. Studijní fond za něj uhradil příslušnou částku nového. Bylo to možné jenom díky lidem jako starý, jako jsou naši studenti. Chtěl bych na závěr ještě poznamenat, že jsou věci, které mě překvapují negativně a jsou věci, které mě překvapují velmi pozitivně. A vysoce pozitivní věc je dnešní naše setkání. Studijní fond totiž pomáhá jenom materiálně, jenom těmito penězi, jenom penězi. Nicméně tuto svou pomoc by nemohl udělit bez vysoké morální úrovně jeho přispěvatelů, jeho dárců, jeho podporovatelů. A jsem, musím říct, nadšen, protože je skvělé, že tuto vysokou morální úroveň prokázali naši děti, naši studenti. Děkuji vám za pozornost. Pak vám zahraje primár Robert Mladín, válc od Frederika Chopina. Thank you.
No jasně, vždyť jí vidám skoro každý den ve škole. No jo, vlastně, ale chodí k nám do třídy. Konečně, že to došlo. Já vím, tak teď jí zavoláme a dám, aby nám něco zatančila, ne? Určitě. Já. To tebe přece zná každý. Ale i ty, no pro ty, co nás neznají, jsme sekundární. A kromě toho, že umíme krásně zpívat, jak jste mohli slyšet původní písni, tak umíme i jiné věci. Například náš největší společný projekt stavění kurníku, na kterém se mimo jiné podíleli i naše rodiče a naši drazí septimáni. A které teď uvidíte na videu našeho spolužáka Kuby Sajla. Thank you.
Ilumináti jsou. Ilumináti existují, jsou všude. Že dnes nemohl přijít pan profesor Watson. Ale proč se to tak mrzí? Vždyť tady máš spoustu jiných skvělých profesorů. Mě to snad nestačí? Ale jo, stačí. Jenom si myslím, že by se naše další představení líbilo právě jemu. No to máš asi pravdu, protože pan profesor Watson je z Irska. A Emma Rošková ze sekundy má teď předvede irský step. Yeah.
Líbilo se ti to? No, tak je... Děláš si srandu? Jasně, že jo. Pejtla se skoro jako Adel. Ty máš teda ráda Adel? Protože... Aleška byste byla Župě Žator z Primy a Johanka Jakubčíková, Kačka byste byla Niky Krejčí a Vrča Švědejtorová z Krabáty si na předvánočním projektu pana profesora Bukovského vytvořila choreografii právě na ní hit. No, tak to jsem zvědavá.
Fíha nebyl to na... na pódium. Fíha, nebyl to náhodou ten fantom opery? Thank you.
capital complication mismatch. My to dnes podskali. Poslouchejte lidé milí, jak pod skálou kdysi žili, na Vltavě boraři, lalala, v zimě byli letaři, lalala, jeden dvorek měl dva domky, na vdává tak například u Randálu žil voraz František Randál, měl ženu Andělu a tam měla dvě svobodné sestry, Cilku a Bertu. A na druhé straně, opačným domečku, hned naproti, měla rodina Platýzů, teda to byl Ferda Platýz. A ten měl navdávání mladší sestru, Žovku. A potom měl naženění bratra mladšího Lojzíka. A pak měl teda ženu Josefínu. A když se potom přidal Vendelín a Tonda Drnda, bylo zaděláno. A pokud se chcete dozvědět, jak to začalo, ale jak to skončilo? Hašte zemí nemálo, tam tada, jak to tehdy začalo, tam tada. Přijďte v květnu na naše představení divadelní, které pořádáme Borovna sobě. Borovna sobě. Thank you.
vodoteku, bo. Veškeré bychom vás pozvali na pátě Brownlee, které začala naše třída prodávat na konci týmy, ale tady vám připravili naše maminky a my širší výběr. Můžete také přispět libovolnou částkou na studijní fond Pomáhaj Lavinky, anebo si zakoupit placky Pomáhaj a je mi 25 let pod. Vše najdete v předsáhlí, všem Leš. Jak to se provádí, to je skokem, to se provádí.
velice přímá záležitost. Další motku. Ano, to je typický dvojitý zásah, kdy se umědě, ale nevidět. Další motka. Ano, a opakovaný zásah na nohu, vypadá velmi precizně, to je jako perfektní. Tak, tlačí nás čas, takže se posuneme do druhé trojky. Na střech. Thank you.
Děkujeme našim šermířům, Kubovi Čtvrtávi, Peti Nevasadové, Robertu Klausovi, Honzovi Křivanovskovi, Andřeju Daškovi, Mirkovi a Jirovi Pátkovým. A to je asi všechno. A nebo jste to pro TV Borg? Co to je TV Borg? No, to je vzkřísená skupina zaujatých reportérů, které vzal pod křídla pan profesor Tatíček a Fabián. No, tak to by stálo za ukázku. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Supernova dnes s Petrem Suchoněm. Krásný sváteční dobrý večer. Vítám vás v dnešních televizních hlavách. Opět vám přináším nejžavější zprávy z celého světa. Pojďme se podívat, co nás dnes čeká. Pokračujeme prohlování hroze ptačí chřipky. Jsou vaše děti bezpečí? Je na místě nasilová antibiotika? To vše se dozvíte za dlouho. Tajemné jíbaky budou na portu. Já se učím hodně. Sledujte náš sociální experiment. Je opravdu fronta do knihovny tak neúnosná? Kolik času byste si měli na vypůjčení knihy vyhradit? Zůstaňte naladěni a dozvíte se pravdu. Víme, že vzdělání dětí je v dnešní době velmi důležité. Vyslali jsme tedy našeho terénního reportéra Rádu Fušku do světoznámé školy Horka. Pojďme se ho zeptat, co by vám pravdě. Ahoj Rádio, slyšíme se? Ahoj Petře, slyšíte výborně. Zdravím diváky do studia. Opravdu stojím před školou Pork. Někteří spekulují o tom, jestli se opravdu jedná o školu, ne nějaké jiné nepochopené sociální zařízení. Myslím si, že výsledky mé reportáže jsou naprosto šokující. Děkujeme rádi. Tak děkuji. Pojďme se tedy podívat, co náš terénní reportér zjistil. Stojím právě teď a tady před budovou, které sídlí organizace Pork. Ovšem otázkou zůstává, co je to Pork? Na to se pomusím odpovědět. Dostat se do uzavřené komunity školy Pork je extrémně náročné. Ovšem, mně se to podařilo a teď vám odhalím všechny její tajemství. Probíhá finále velice důležitého prestižního pingpongového turnaje. Pojďme se podívat. Stojíme tady s vítězem, gratulujeme. Pojďme se ozvat na pravotáce. Jste potěšen z víry? Tak určitě. Jo, a jaké jsou vaše pocity? No tak je to prostě úžasný, zúročil se mi ta práce, jako fakt jsem s tím strašně spokojený a vyhrál jsem tady, což je pro mě strašně důležité. Mluvíte o práci, jak jste se připravoval, co jste dělal? Tak byl jsem 2 měsíce na soustředění v Číně, kde jsem se soustředil hlavně na tu taktiku a potom jsem byl ve Španělsku, kde šlo hlavně o fyzickou přípravu. Jaké fyzické cviky byste doporučil svým obdivovatelům a následovatelům? No tak určitě tvrdá práce. Děkuji mnohokrát. Chtěl byste ještě v konci interview někomu poděkovat? Tak určitě rodině, že to se mnou takhle zvládala, jako bylo to složitý teďka to období a potom všem svým fanouškům, který pro mě hodně udělali. Děkuji mnohokrát. Znovu vítěz turnaje pan Jonáš Stolov. Pěstování vůbec na školní zahradách. Nový a zdánlivě neškodný trend pokrokových gymnází. Ovšem, jak to budou pravdy? Na to jsme se zeptali odborníka. V posledních dobách se setkáváme s novým trendem na školách, a to pěstovat slepici na školních zahradách. Ptáme se odborníka, jestli to přináší nějaká rizika. Vítám tady ornitologa z Akademie věd České republiky. Dobrý den. Dobrý den. Pan Sikora, který odpoví některé otázky ohledně rizik, která to přináší. Přináší chování slepici nějaká rizika? Teoreticky.
teoreticky. Jak konkrétně rizika? Bavíme se třeba o ptaší chřipce? Teoreticky ano. Dá se nějak zabránit přenosu ptaší chřipky ze slepic na studenty? Ano. Jak byste tomu zabránil, kdybyste měl zabránit tady tomuto přenosu? K hygiena především. Dobře, děkujeme za rozhovor. Sami to má odborníka. Pěstování slepic na zahradách škol ohrožuje životy studentů. Dnes žijeme ve společnosti závislá na elektřině. Dovedeme si vůbec představit život bez ní? Naše televize pro vás připravila unikátní experiment, který přinesl těch vedoucí výsledky. Na škole vypadávají pojistky. Nevíme proč, a toho si chcel zjistit během tohoto unikátního experimentu, kdy budem 2 hodiny sledovat. Už jsou tomu 2 hodiny a s pojistkami se vůbec nic nestalo. Záhada zůstává vyřešena. Zpět do studia. A poslední dobou slýcháme, že dáme více a více stížností na školní knihovny. Jsou fronty opravdu tak neúprostné a dlouhotrvající? Před 3 měsíci jsme vyslali našeho volného reportéra. Pojďme se s ním teď živě spojit a zeptat se ho, co zjistil. Omlouvám se za drobné technické potíže. To bude pro naše vše. Já se s vámi loučím zase na viděnou. A nezapomeňte se podívat na Providence kolem dokola. Elektronická fixa Magdy Janichové. Hned po zprávách. Když za chvíli zjistíme, komu se stane dnešní šťav sudnou. Poslechneme si vyjádření podrobně na elektronickou a já se všichni až budu taky zajímavé dělo a přiznačá se vám to maličky. Když to máte vše, nemáte slovo z Michala Ramonka a tak se máte prostě. To se ptáš toho pravého. Proč se ptáš? No, protože pokud jich budeš mít málo, tak ti teď ukážu 2 velké A. Adam a Aneta a jejich latinsko-americké tance. Let's go.
Thank you.
vážné hudbě ještě zůstaneme. Táňa Vaculová z tercie vám zahraje 3 Bartokovy rumunské tance. Thank you.
poučovat Adam. Mistrovskými kousky ze svého repertoáru, a to Šupinskou etídou 2511 a La Campanellou.
slov. Tak moc děkujeme Salesiánskému divadlu, že nám poskytl prostor k uspořádání celé této benefice. Dále bychom chtěli poděkovat za podporu fondu a školy zejména třem dámám. A pokud to jsou, jestli by mohli přijít za náma na pódium. Paní Hlavinkové, paní Vlašánkové a paní Andreje Výškové. Takže děkujeme moc a přijeme hezký večer.